S čím mají třeba ty děti nejčastější problém? A já bych neřekl ani, že mají problém třeba jako s fyzickým nebo s fyzičnem, ale spoustukrát jsou jako třeba křehký ty děti. Jakože bez maminky ne, jakože když se něco stane, tak k mamince a tak. Takže samozřejmě to, že jsou fyzicky třeba občas náročný ty tréninky, postupem času určitě, protože ty kategorie si to žádají a ty děti rostou, takže musí být trošku jako vybavený fyzicky. Každopádně na začátku s nimi stejně hrajeme jenom hry a tak. Ale občas se stane, že přijde dítě, který tam jako nevydrží. Což já jako malej jako neznám. Děti? Tak třeba i 6letý, jo, že nevydrží na tom tréninku takovou dobu. A přitom už je to jako školák a nevydrží na tréninku, nebo tam a nebo máte předškolák, i předškolák? No, my bereme od 4 let, respektive říkáme, že do klubu bereme děti takový, kteří se už dokážou sami utřít. Jo.